Takže já vás zdravím, zase po nějaký trošku delší době se hlásím s další recenzí a tentokrát se koukneme na záležitost skutku zásadní a to je remake Gears of War Unlimited Edition. Určitě asi všichni znáte, nebo rozhodně jste se setkali se značkou Gears of War jako takovou. Ta úplně poprvé se podívala na konzole v roce 2007, někdy v listopadu. A bylo to na konzoli X360 a víceméně okamžitě se stala hitem. Dneska už máme další dvě přímé pokračování. Další díl vyšel s podtitulem Judgment a jak asi víte, tak se připravuje čtvrtý veliký pokračování s názvem Gears 4. Pro ty to třeba neznáte, nebo jste se s tím tak úplně neseznámili, tak já vás malinko uvedu do děje. Celá ta hra se odehrává na planetě Sera, která je tak trochu podobná Zemi a nejspíše proto si lidstvo vybralo, protože už na naší domovské planetě docházely zdroje, lidstvo potřebovalo někam se posunout a vybralo si teda tuhle planetu jako svoji novou kolonii. Přijeli tam, začali tam nějak jako vegetit a zjistili, že v podzemních tunelech se nachází takzvaná emulze, což byla energeticky strašně bohatá látka. No a protože lidi jsou magoři, tak o tuhle tu látku samozřejmě začali okamžitě bojovat. Lidstvo se rozdělilo na nějaký dvě frakce, ty názvy teď z hlavy si bohužel nepamatuju. Planetu Seru poměrně zásadně zdevastovali a to se tak trošku přestalo líbit původnímu obyvatelstvu, což byly lokusti, v českém překladu tzv. Sarančata. Se teda rozhodli, že si tu planetu zase nenechají tak úplně likvidovat a vylezli ze svých nor a v památném Emergency Day lidstvo strašlivým způsobem seřezali. My do té hry vstupujeme 14 let právě po tomhle tom Emergency Day a jak samozřejmě víte, tak se zhostíme úlohy největšího testosteronového mača Markuse Fénixe, který společně se zbytkem Delta Squadu dostane od lidstva nebo od lidských velitelů úkol asi poslední, který by měl ten konflikt ukončit. Jde o to, že lidstvo ví, že lokusti žijou ve svých tunelech a proto se teda rozhodnou, že ty tunely vyhodí kompletně do vzduchu a pokusí se tak lokusty pohřbít v jejich vlastních domovech. No ale aby mohli ty tunely likvidovat, tak musí samozřejmě ty tunely nějak zmapovat a právě to je úkol, kterýho se zhostí Markus Fénix. Jak to dopadne, vám samozřejmě říkat nebudu, to bych vás ochudil, i když si myslím, že tak 90% z vás stejně tu hru už má nahranou, takže asi víte, jak to dopadne, ale možná jsou tady i nějaký nováčci, tak by bylo škoda jim to prozradit hnedka takhle všechno na začátek. Tolik teda nějak k ději. Budeme se asi mrknout na tu nejzásadnější změnu, protože ta hra je víceméně de facto úplně stejná, jako byla tenkrát na X360, možná i jestli jste hráli verzi na PC, tak ta je taky hodně podobná, akorát tam bylo přidaný o asi 90 minut obsahu, který by měl být i tadyhle v té verzi. Koukneme teda nějak na grafiku, buď to už to jelo, nebo to pojede, nebo to jede právě teď, ale já se v tom videu pokusím dát vám vedle sebe jak původní verzi, tak i tu remastrovanou, abyste viděli, co všechno se změnilo a asi se netka všimnete, že se to změnilo teda dramaticky moc. Od textur, po nový modely, po kompletně nový svícení a hlavně po úplně přepracovaný animace takových těch cutscén. A vlastně všechny animace vznikly úplně znova, takže by to snad mělo mít nějaký trošilinku modernější nádech. To už taková hodně Michael Bayovina, ale myslím si, že to vypadá opravdu skvěle. V té grafice celou tu recenzi asi vidíte video, takže já se k ní tady zase nebudu nějakým způsobem rozkecávat, řeknu jenom jednoduše, že je prostě fantastická. To, co z toho dokázali dostat, vypadá opravdu skvěle. Myslím si, že i kdyby dneska tato hra vyšla jako novinka, tak nikdo neřekne, že to vypadá graficky špatně. Na nějaký ohled na to, že to je vlastně jenom remaster, nebo jdeme tomu, můžeme říkat tomu i remake, tak opravdu ten remake se povedl úplně strašným způsobem a vypadá to fantasticky. K nějakému gameplay, já si myslím, že to taky asi všichni znáte a na začátku jsem to nakousnul, víceméně celá ta hra je postavená na krycím systému. Znamená, že vy máte svého Markuse nebo Dominika podle toho, jestli hrajete single nebo jestli hrajete v koopu.
a celý hraní spočívá v tom, že jste zalezli za nějakou překážkou, z té překážky obstřelujete nepřátelé, samozřejmě ty drsnější z nás můžou i vylítnout přímo do středu boje a doufat, že to vydržej. Budete používat velký arzenál zbraní, ale stejně si myslím, že všichni skončíte u Lancerů. Já jsem to tady s kolegou pro tuhletu recenzi vlastně hrál celý minulý týden. Máme to někdy od středy, protože jsme se dostali k nějakým novinářským verzím. A celou tu jsme prostě svoukli. Já jsem poru toho Lancera z ruky nepustil. Je to taková oblíbená zbraň, která má pod sebou podvěšenou motorovou pilu, takže nějaký rupání nepřátel na blízko. Rozhodně vypadá skvěle, já si se taky užijete. Klasika, budete používat granáty, které tam mají jednu zásadní funkci, sem tam lokusti prostě prorazí přímo před váma někde z ulice, nechají za sebou kráter, kterým vodíru, kterým lezou jejich kámoši, takže není nic jednoduššího, než jim tam jebnout jeden granát a pěkně tu díru zase zavřít a mít chvilku klid. Pokud jsme nějak nakousli ty nepřátelé, tak ani tady není zase nic nějak jakoby světoborného, začnete potkávat nějaký slabší maníky, postupně na vás přijdou chlápci s granátama, s brokovnicema, ale jsou tady celkem jakoby zajímavý nepřátelé, tak způsoby třeba se zastavit u takzvaných krylů, to jsou takový hejna netopírům podobným ptákům nebo něco takového, který má jedinou funkci a to vám křídlama uříznou hlavu. A pokud jste ve tmě, tak o tu hlavu přijdete víceméně 100%. K tomu se pak pojí celkem pěkná funkce, že v některých kolech budete muset si směrovat nějaký světlomety, abyste si vlastně dělali cestu světlem a tam na vás tyhle ty krylové nemůžou. Další pěkná postava, nebo další pěkný zabiják je Berserker. To je blázen, který se víceméně nedá zabít, jedině ho můžete sundat takzvaným Hammer of Dawnem, což je takovej laserový zamirovač, který na danou pozici pošle z vesmíru laserový paprsek a tím tyhle ty nejsilnější nepřátelé udoláte. Berserker je tam zajímavý v tom, že se to sám stane, že se dostanete do situace, že prostě z místnosti nebo z prostředí nebo tam, kde se nacházíte, není cesty ven. No ale Berserker je, já nevím, kolik to může vážit, půl tuny a vlastně vy se snažíte ho donavigovat tak, aby vám tu cestu udělal. Ještě se mi líbily nemacisti, takový lítací koule, který mají jedinou funkci v tom, že se snaží sundat cokoliv, co ovládáte a co v danou chvíli lítá. Jinak říkám, hráli jsme to teda s kámošem, celá ta hra nám zabrala 7, možná 8 hodin na takový to první rychlý projetí, hráli jsme to teda na normál. Tahle ta hra jinak má další dvě obtížnosti, které jsou celkem legendární a myslím si, že jestli si dáte nejtěžší Insane, tak se u toho silně zapotíte jak ve dvou, tak pro ty největší mistry v jednom je to už velikánská výzva. No a pro vás pro všechny, tady mám teď nějaký teda krátký zhodnocení, já si myslím, že asi všichni ten verdikt čekáte. Tohle je prostě hra, kterou byste si rozhodně měli pořídit. Pokud jste ji nehráli, tak už tuklem, protože přicházíte nebo přišli jste o jednu asi ze tří největších legend, kterou vůbec na Xboxu si můžete pořídit a můžeme to brát tak, že vlastně touhle s tou hrou startuje letošní hodně našlapaný line Microsoftu, který do konce roku vydá asi všechny ty své zásadní série v nějakých pokračováních. Jak vidíte sami, grafika vypadá skvěle, nemusí se to vůbec stydět na dnešní dobu. Cena je taková celkem přijatelná, protože hra vychází ve dvou verzích. Jedna je standardní edice, druhá je deluxe edice. Ta standardní stojí $40, což není zas úplná raketa. Ta deluxe edice, potom klasicky 60, já si myslím, že se bez té deluxe edice v pohodě obejdete, protože tam akorát dostanete nějaký skiny do multiplayeru a dalších věcí. Teď jenom malinko odbočím, multiplayer hodnotit nemůžu, protože v rámci toho týdne před vlastně oficiálním vydáním sice multiplayer nejspíš fungoval, ale mně se do něj teda nepovedlo připojit. Toto lidi nehráli, nebo byly stanoveny nějaký časový pásma, který já jsem neznal, takže multiplayer jako takovej jsem nevyzkoušel. Možná se k němu vrátíme v rámci nějakých let's playů nebo streamů a dalších věcí. Pokud o té koupě uvažujete, tak ještě jen taková malinká poznámka. Dostanete nejenom tuhle hru, ale protože všichni víte, že Xbox One jako jediná next-gen konzole umožňuje hrát hry i ze starších systémů,
v rámci zpětní kompatibility, tak k téhle hře dostanete kompletní trilogii, to znamená Gears 1, 2 a 3. Potom další díl Gearsu, což se jmenovalo, jak jsem říkal na začátku, Gears of War Judgment. A aby toho nebylo málo, tak ještě jako další bonus k tomu všemu budete mít přístup do multiplayerové bety Gears of War 4, která by se měla odehrávat nejspíš někdy příští rok. A stejně tak začátkem roku nebo někdy na jaře by měly vycházet ty další díly v rámci té zpětní kompatibility. Takže verdikt, jak víte, my to číslo číselně nedáváme, ale já prostě říkám, tohle je mazev titul, palec nahoru, a jestli máte jenom rádi akční hry s celkem fajn příběhem a srdickými momentama, tak tuhle tu hru si prostě rozhodně pořiďte a myslím, že litovat určitě nebudete. Takže tady bych to asi zakončil, já jsem rád, že jste se dokoukali až do konce, snad se vám ta recenze líbila, něco jste si z ní odnesli a já doufám, že se zase nějaký recenze někdy uslyšíme. Tohle byl Acemax 67 pro facebookovou stránku xbox1.cz.sk. Takovejte nám přízeň, držte nám palce, my vám je taky držíme a mějte se fajn, čau.